V den výročí vzniku samostatného Československa zazněly od politiků kromě obvyklých zdravic i úvahy o tom, kam Česká republika v dnešním světě patří a kam má směřovat. O tom, zda a jak pootočit kormidlo zahraniční politiky, intenzivně vyjednávají i zástupci pěti stran a hnutí, jež se snaží domluvit na nové vládě. Podle dostupných informací se na mnoha věcech shodnou a neočekává se, že by se právě na tomto bodě měla koaliční jednání zakousnout. Co tedy v zahraničí politice očekávat a jak důležitý vlastně bude post ministra zahraničí? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Naším hostem je bývalý poslanec České pirátské strany a jeden z kandidátů na funkci ministra zahraničních věcí Jan Lipavský. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Jak daleko v současné chvíli máte k tomu, abyste začal šéfovat v Černínském paláci? To, jak bude vypadat celá vláda, je otázka politické dohody a že se o nějakém konkrétním jméně veřejně víceméně spekuluje nebo hovoří již přes týden, ještě neznamená, že opravdu toto jméno potom bude zastávat pozici, nějakou konkrétní pozici ve vládě, například ministra zahraničních věcí. Takže dokud není celá dohoda, nelze ani říci, jak daleko nebo blízce ta funkce je. Je ta funkce v současné chvíli o něco blíže než třeba před dvěma týdny? V tuto chvíli se o tom hovoří, ale opravdu nejsem součástí toho dialogu o podobě vládní konstelace. To musí směřovat na předsedy těch pěti vyjednávajících politických stran a oni vám vždycky řeknou to samé, dokud není dojednáno, tak není nic jisté. Ano, to už jsme mnohokrát slyšeli od předsedů jednajících stran, ale přece je byť třeba nejste u těchto konkrétních jednání, by mě zajímalo, jaký třeba je obecně zájem o post ministra zahraničí v rámci těch koaličních vyjednávání. Já vnímám, že každá z těch politických stran má připravené minimálně jedno jméno, které by bylo jaksi schopno nastoupit a plnohodnotně vykonávat ten úřad. Ptám se i s ohledem na to, jak prestižní a jak významný post to vlastně v dnešní době je. A narážím i na to, že když na jaře nabízeli tuto funkci zkušenému politikovi Lubomíru Zaurálkovi z ČSSD, tak on ji odmítl s tím, že je to vykuchané ministerstvo. Lubomír Zaorálek se nacházel ve velmi specifickém kontextu. On měl rozdělanou práci na ministerstvu kultury, podle některých hlasů poměrně úspěšně, a znamenalo by to pro něj naskočit do úřadu v kritické situaci. Vlastně běžela vrbětická kauza, celá řada pohybů dalších zahraničně politických i na domácí scéně byla v ten moment přítomná. A pro něj asi na ten závěr politické kariéry si umím představit, že by to znamenalo větší zátěž, než byl ochoten možná i osobně snést. Byli jsme potom svědky takového televizního vystoupení, kde to vlastně veřejně odmítl, ale hovořit o vykuchaném ministerstvu si nemyslím, že je úplně na místě. Samozřejmě je pravda, že evropské agendy se řeší na úřadu vlády, bezpečnostní agenda se do velké míry řeší na ministerstvu obrany, ale to ministerstvo si dnes velmi šikovně nachází novou roli v té zahraniční službě, takže určitě bych nehovořil o vykuchaném ministerstvu. Možná je to expresivní výraz, nevím, z jakého důvodu ho pan Zaorálek použil, ale není skutečně role ministerstva zahraničí, a tedy i ministra zahraničí, umenšena tím, že tu máme přímou prezidentskou volbu a že přímo volený prezident má možná větší ambice se angažovat v zahraniční politice? Ale i nepřímo volený prezident byl velmi aktivní, nebo i nepřímo volení prezidenti byli velmi aktivní v zahraniční politice a ústava jim dává pravomoce od podpisu prezidentských smluv, kdy mohou efektivně blokovat některé mezinárodní smlouvy nebo je minimálně zdržovat, po pravomoc, kdy prezident je klíčový při jmenování velvyslanců. A
již od Václava Havla ta prezidentská kancelář nějakým způsobem promlouvala do procesu výběru velvyslanců. Vždy to bylo do nějaké míry spolitizováno. Dnes tedy jaksi to, co předváděl Miloš Zeman, to byl naprostý extrém. Ale takže je relevantní, aby i prezident jako hlava státu zastupující zájmy státu navenek, a tak to hovoří ústava, byl součástí zahraniční politiky a ta role ministerstva zahraničních věcí je zahraniční politiku koordinovat, věcně ji vykonávat, má tu síť zastupitelských úřadů, má informace, je nezbytnou součástí všech těch veškerých procesů, ale stejně tak je součástí zahraniční politiky celá vláda, která za ní nese odpovědnost, ale také šéfové komor. Opravdu to není o tom, že by šéf diplomacie byl v roli, kdy on směřuje zahraniční politiku státu. On je spíš koordinátorem v dobrém slova smyslu. A když byste byl ministrem zahraničí, jak byste koordinoval zahraniční politiku s prezidentem Zemanem? To je samozřejmě velice náročný úkol, ale tak, jak jsem vnímal i například působení právě Luboše Zaorálka, tak s prezidentem Zemanem bylo možno vést do určité míry dialog. On potřebuje kvalifikovaného protivníka, který mu bude klást argumenty. Protivníka? Je to skutečně protivník? Role prezidenta a ministra zahraničí? Já jsem to slovo řekl podvědomně, ze mě vyšlo a myslím si, že Miloš Zeman opravdu potřebuje se utkávat v politice. Uvidíme samozřejmě, jak to celé za 14 dnů bude vzhledem k jeho zdravotnímu stavu, jestli bude dále ještě sehrávat nějakou roli v české politice. Ale vnímám, že zahraniční politika i za prezidentování Miloše Zemana, jak si bylo možno ji nějakým způsobem řídit, ačkoliv já jsem byl velkým kritikem a samozřejmě zatím si stojím, a to jsou ty různé snahy zalíbit se Rusku a Číně, kdy vlastně na úkor různých biznisových zájmů jsme se vzdávali zásadních principiálních a hodnotových pozic v naší zahraniční politice, a přičemž tento politický kapitál bychom měli daleko více investovat do spojenectví s klíčovými zeměmi na západu, v Evropské unii, v Severoatlantické alianci, s Německem, Francií, s Velkou Británií, s Amerikou. To jsou pro nás klíčoví partneři. Hostem interview je dnes bývalý poslanec České pirátské strany, kandidát na funkci ministra zahraničí Jan Lipavský. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Navážu s dovolením na to, co už bylo částečně řečeno. Prezident Zeman často zdůrazňoval potřebu ekonomické diplomacie, tedy takové, která povede k nějakému rozvoji obchodních vztahů. Na to by měl nový ministr zahraničí navázat? Ekonomická diplomacie tvoří významnou součást činnosti ministerstva zahraničních věcí a je to strašně důležité, je to velmi důležité pro Českou republiku, protože 80% české ekonomiky, našeho HDP, tvoří export. My jsme pro exportně orientovaná ekonomika a stát se musí umět postarat o ta odbytiště, musí je znát a do určité míry umetat cestičku českým firmám v jejich exportních aktivitách. Tuším tam ale nějaké ale. Otázka je, jakým způsobem se o to český stát bude starat. Ta zahraniční služba je nesmírně důležitá. My těžíme z toho, že máme opravdu širokou síť zastupitelských úřadů. U zemí velikosti České republiky to není vůbec samozřejmost. Tím, že Československo před 100 lety vzniklo v situaci, kdy bylo vlastně daleko méně států na světě, bavíme se o začátku 20. století, tak Československo si postupně tu širokou síť zastupitelských úřadů vybudovalo. Je příliš široká, měla by se zredukovat? Určitě není široká, budu bojovat proti případné redukci, bude určitě tlak na rozpočet, ale jsem zastánce toho, aby ta síť fungovala efektivně, ale aby se určitě nezmenšovala, je to velmi neekonomické snižovat síť zastupitelských úřadů. A abych se ještě vrátil zpátky k té ekonomice, tak já vnímám
vnímám, že stát by měl především pracovat na věcech, které jsou dlouhodobé a mají vysokou přidanou hodnotu. A to já zhledávám ve vědě, výzkumu, v inovacích, v podpoře startupů. Navazování tohoto druhu spolupráce, prosazování těch nejlepších technologií, které máme v České republice, aby se vyvážely do zahraničí, a naopak hledání takových spoluprácí, které pomůžou jaksi zvyšovat přidanou hodnotu naší ekonomiky, naší ekonomice, tak to je ta klíčová role. Nejsou to ale při vší úctě jen takové obecné proklamace. Co konkrétního bychom si pod tím mohli představit? Určitě to nejsou prázdné proklamace. Jde o to, jaké konkrétní úkoly potom dostanou zastupitelské úřady. Dneska existuje velice malá síť pracovníků, která se věnuje vědecké a inovativní spolupráci. Ta by si zasloužila ještě více uchopit do systému, systematizovat, možná i personálně posílit. Jde to o tom, na jaké konkrétní projekty potom budete směřovat tu část finančních prostředků, kterou na ekonomickou diplomacii máte. Je to i o tom, jakým směrem bude zaměřena činnost naší exportní banky, naší pojišťovny. To vše lze ovlivnit i z Černínského paláce. Vy mluvíte nejen v tomto rozhovoru, ale i v dalších, které jsem třeba měl možnost číst, třeba pro časopis Respekt, o důrazu na lidská práva v zahraniční politice. Jak často se tento důraz na lidská práva může dostat do konfliktu s obchodními zájmy? Zdánlivě často, ale ve skutečnosti jsou v souladu. Do toho konfliktu se vám to dostává v situaci, kdy například kritizujete některé státy za praktiky, které provádí na svém území, a typicky je to Čína, která velice nelibě nese různá hlasování v Radě lidských práv o stavu Ujgurů v Xinjiangu, kde probíhá minimálně kulturní genocida tohoto národa. Ti lidé jsou drženi v otřesných podmínkách pod přísnou kontrolou. Je tam velmi tvrdá bezpečnostní opatření vůči nim. Jsou důkazy o tom, že tam probíhá otrocká práce ve velké míře. No a co z toho vyplývá tedy pro jednání s Čínou? Kdy toto mezinárodní společenství kritizuje, tak Čína potom přichází s různými kritickými prohlášeními, a například Čína se nebojí použít obchodní vztahy jako nástroj diplomacie. Známe ten příklad, kdy zrušili turné českých koncertních těles, nebo zakázali dodávku 6 klavírů, nebo nějaká instituce zrušila na pokyn z Pekingu dodávku 6 klavírů Petrov. No a pokud ta situace je takováhle, jak to popisujete, tak jakým způsobem tedy se má česká diplomacie postavit k tomu, aby uhájila jak tedy ty obchodní zájmy, tak si uchovala tvář v oblasti lidských práv? Česká diplomacie musí popsat ten trh způsobem, který je relevantní vůči českým obchodníkům. To znamená dát jim jasnou informaci. Buďte obezřetní při obchodování s Čínou. Není to běžné tržní prostředí. Nese to spolu další rizika. Protože To zní, jako kdybyste jim říkal, do Číny raději nechoďte. Já neříkám, do Číny nechoďte, ale říkám, buďte si vědomi rizik, které obchodování s takovýmto teritoriem jsou v tom obsaženy. Víme, že i sám pan premiér Babiš v Číně prodělal několik miliard. Asi to byl To bylo ještě před vstupem do politiky, řekněme. Ano, ale tak to jasně bylo to například jeden z faktorů, proč i ta Babišova vláda vlastně nebyla příliš pročínská. A víme, že v Číně jsou velké problémy s ochranou jaksi duševního vlastnictví. Víme, že v Číně ochrana i vlastně těch kapitálových investic může být značně problematická. Nyní tam probíhá celá řada procesů vlastně s čínskými miliardáři, kteří si dovolili kritizovat v nějaký moment vedení. Je dobré znát ta specifika a podle toho znamená, že ta role ministra zahraničí nebo diplomacie by byla především v tom obchodníky varovat před tím specifickým prostředím v Číně?
Nelze si představovat, že Česká... Neměli by politici spíš otevírat dveře biznisu? Samozřejmě, že politici mají otevírat dveře biznisu, ale je potřeba znát a porozumět tomu místnímu prostředí. A nelze otevírat dveře za cenu toho, že se Česká republika bude vzdávat některých velice základních hodnot, na kterých stojí vlastně celý západní civilizační okruh. A když se bavíme o těch lidských právech, tak já jsem velký zastánce toho, aby Česká republika připravila vlastní verzi sankčního zákona pro případě porušení, hrubého porušení lidských práv, aby jsme mohli například potrestat Lukašenkův režim zákazem cestování nebo držení majetku v České republice vůči jejich hlavním představitelům. Hovoríte, předpokládám, o obdobě takzvaného Magnického zákona. A když se podíváme, jak vlastně vznikl Magnický zákon, tak Sergej Magnický byl právník, který se snažil ochránit majetky jednoho britského podnikatele Billa Browdera. A to vlastnění majetku, ochrana majetku, vláda práva, to jsou také základní hodnoty. A úkolem té diplomacie má být vytváření takového mezinárodního prostředí, kde platí právo, platí ty základní hodnoty, ať už to jsou lidská práva nebo právo něco vlastnit, že nepřijdete o ten majetek. A český biznis by si měl vážit toho, že Česká republika dokáže tato práva vymáhat a že je prosazuje i v mezinárodním prostředí. Ne se jich vzdávat s vidinou jednoho dobrého zisku jedné obchodní zakázky. Jen taková vsuvka, a prosím jenom krátce, abychom si to vyjasnili, ta obdoba takzvaného Magnického zákona. To by měla přijmout Česká republika jako taková? Není to norma, která typicky by měla fungovat v rámci celé Evropské unie, aby vůbec byla účinná? Evropská unie již má vlastní rámec, který je inspirován Magnitskými zákony. Dokonce několik představitelů, tuším, že v Čínské lidové republice bylo právě dáno na tento seznam právě za ten Xinjiang, který jsem již zmiňoval, za tu otázku Ujgurů. A Čína naopak zase dala nějaké další europoslance výměnou také na sankční list. A pokud, ale v Evropské unii platí, že se na tom musí shodnout všechny členské státy. Samozřejmě vidíme, že jsou tam rozdílné zájmy, dost často Maďarsko má velmi vstřícnou diplomacii vůči Rusku nebo Maďarsku, takže může být komplikované někoho na takový seznam zařadit. V případě, že by Česká republika přijala tuto verzi zákona, tak nám to dává dvě hlavní možnosti. Za prvé, my můžeme být ti první, kteří poukáží. V rámci Evropy, v rámci celého světa řeknou, my víme, že například v Bělorusku je potlačováno na opozice. My víme, že tento soudce vydal naprosto nespravedlný rozsudek a proto mu zakazujeme cestovat do České republiky a vlastně zde majetky. A tím na něj upozornit. A ta druhá možnost je, že budeme u zcela konkrétních lidí vědět, že se dopouští této činnosti, že cestují do České republiky, že na jednu stranu páchají opravdu klidně i na úrovni nějakých vražd nebo mučení a pak přijedou prostě do České republiky, jdou si do lázní, nakoupí si tady v Pařížské ulici nějaké luxusní oblečení a my nebudeme chtít být de facto spolupachateli kvalitního života takovýchto lidí. Takže to má i velmi praktické účely. Hostem interview je dnes Jan Lipavský z České pirátské strany. Mluvili jsme o Číně, ale zemí často kritizovanou za stav lidských práv je i zmiňované Rusko. Jak byste z pozice ministra zahraničí jednal s Moskvou o lidských právech, když zároveň víte, že drží ruku na kohoutu se zemním plynem? Ruské ministerstvo zahraničních věcí s českým ministerstvem zahraničních věcí a s ministrem zahraničních věcí jako s osobou de facto již 10 let nekomunikuje. Takže je jedno, co český minister zahraničí říká? Rozhodně to jedno není. Ta komunikace probíhá formou různých not a dopisů, předvolávání velvyslanců. Je to velmi strohá a zamražená komunikace, která musí probíhat jinými kanály. A
a musí se chytře vymyslet. Vaše otázka obsahovala to, že Rusko sedí na kohoutu se zemním plynem. My můžeme v těchto měsících pozorovat vysoké zvýšení cen zemního plynu, které bylo způsobeno tím, že Gazprom si koupil kapacitu v evropských zásobnicích plynu, kterou ale nenaplnil. Neposlali ten plyn do Evropy. Víme, že do Evropy vedou celkem tři trubky. Ta čtvrtá je nyní zprovozňována, to je ten Nord Stream 2. Ale již ty stávající kapacity nebyly plně využívány, byly na nějakém třetinovém provozu. No, zhruba. A jak za této situace tedy jednat? To bylo rozhodnutí Ruské federace a rozhodně to nebylo rozhodnutí vůči České republice, ale vůči celému evropskému společnému trhu s plynem. Není ale možný, že když spolu ve skutečnosti nesouvisí. Není ale tedy možné, že když Česká republika a třeba i se jí podaří ovlivnit Evropskou unii nějakým výrazným způsobem bude dál a dál zdůrazňovat téma porušování lidských práv v Rusku, takže o to víc ta ruská strana nebude ochotná naplňovat zásobníky v Evropě? Rusko je závislé na tom, že vyváží svůj plyn do Evropy. Oni nemohou ho vyvážet nikam jinam. Ta závislost je ve skutečnosti opačná. Naopak, Evropská unie samozřejmě potřebuje ruský plyn, ale má alternativní zdroje plynu, ale hlavně v dlouhodobém měřítku chce využívat obnovitelné zdroje energie bez fosilních paliv. To znamená, no, Rusko... Teď to zrovna Rusko nevypadá, že by se Rusko, Evropa obešla bez ruského plynu. No, krátkodobě se neobejde, ale pokud Rusko přestane dodávat plyn do Evropy, tak dříve nebo později se plyn stane komoditou, která nebude důvěryhodná pro to, abyste si s ní doma vytápěl nebo vyráběl elektrický proud. Já se divím, že s tím takto Rusko hazarduje s bezpečností a se spolehlivostí vlastních energetických dodávek. Vy, pane Lipavský, i další politici vyjednávající o nové vládní koalici mluvíte o jasné proevropské orientaci. Co to vlastně znamená? Co si pod tím máme představit? V situaci, kdy máte na politické scéně subjekt zhruba s 10% podporou, který otevřeně hovoří o tom, že chce referendum o vystoupení z Evropské unie a že v tomto referendu o vystoupení z Evropské unie by jeho předseda hlasoval pro vystoupení. To mluvíte o SPD? Mluvím o SPD, je to prostě jasná protievropská rétorika SPD a Tomia Okamury, tak je naprosto na místě se jednoznačně a pravidelně přihlašovat k myšlenkám evropského projektu a k jeho důležitosti. Stejně tak vlastně od migrační krize v roce 2015 můžeme pozorovat pozvolné navracení se důvěry v české veřejnosti v projekt Evropské unie, ale stále ta společnost nemá úplně jasno. Je to zhruba 50-50 a je potřeba intenzivně pracovat na tom, abychom občanům České republiky vysvětlovali přínos členství v Evropské unii a není to jenom o penězích, ale je to i o hodnotách. Dnes jsme se vlastně například té vlády práva a lidských práv trošku v tom rozhovoru dotkli. Není to ale taky o těch penězích. Neobáváte se, že třeba klimatický Green Deal může snížit životní úroveň obyvatel České republiky? Klimatický Green Deal bude náročný proces. Na druhou stranu, co je na jeho konci? Na jeho konci je příspěvek k řešení klimatické otázky, klimatické krize, řešení globálního oteplování. Takže z dlouhodobého hlediska my ten problém musíme řešit a nyní se krátkodobě podívejme na to, zkrachoval dodavatel elektrické energie, jak můžeme konkrétně pomoci těm domácnostem, jak regulovat prostředí, aby se podobná situace neopakovala. Ale to, že bude ukončeno spalování uhlí, to, že dříve nebo později budou nahrazeny spalovací motory elektrickými motory nebo vodíkovými motory, to je dnes již rozhodnuto. No a Česká republika musí na to reagovat. I kdyby nebyla v Evropské unii? I kdyby nebyla v Evropské unii, možná ne, ale to by znamenalo naprostou ekonomickou katastrofu. To je to, co nám navrhuje Tomio Okamura. Ale na začátku tohoto rozhovoru
zaznělo, že 80% naší ekonomiky je vývoz. Pokud celá Evropa přechází na auta, která jsou elektrická, naše automobilky musí být ty první, která začnou vyrábět elektrická auta. Nemůžeme si představovat, že my budeme tady držet ještě naše staré v uvozovkách dobré spalovací motory na naftu nebo benzín, protože my je potřebujeme také vyvážet do celé Evropy. My potřebujeme být ti lídři v těchto technologiích. Proto vnímejme Green Deal jako příležitost. A proto, když jsem mluvil o ekonomické diplomaci, tak tam je potřeba, abychom se zaměřili právě na ty inovace, na ty nové technologie, které potom najednou naše automobilka zjistí, že jsme přivedli například zajímavý startup z nějaké země, kde oni možná věděli, že to tam je, ale ten stát tomu v úzovkách uvedl cestičku. Kdo by měli být nejbližší spojenci České republiky v Evropské unii? Jednoznačně v Evropské unii těmi nejklíčovějšími partnery jsou státy, se kterými sousedíme. Naše ekonomika je velice silně navázána na Německo. Český stát potřebuje více porozumět tomu, jak funguje Německo, jaké tam fungují procesy, jak tam funguje politický systém. Potřebujeme se ještě více potkávat s německými politiky, ale i zástupci biznisu nebo občanské společnosti. Jednoznačně potřebujeme dále spolupracovat s našimi nejbližšími sousedy Slovensko, Polsko, Rakousko nebo Maďarsko. Něco z toho běží na té neformální platformě V4. A když zmiňujete... A Francie, ještě jsem nezmínil Francii, to je také velmi důležitý. Zmiňujete Polsko, jak byste jako ministr zahraničí vstoupil do sporu o hnědouhelný důl Turów? Já vnímám, že současná vláda se jasně postavila za zájmy českých obyvatel na Liberecku. Je to naprosto správně, pokud někde probíhá těžba hnědého uhlí a v těch přilehlých obcích lidé trpí tím, že jim mizí voda ze studní nebo je tam zvýšená ekologická zátěž, prašnost a všechny ty další negativní vlivy, tak česká vláda musí jednat. Česká vláda podala žalobu, to je v pořádku, že podala žalobu a to dostalo Polsko pod tlak. Takže buďme rádi, že jsme součástí funkční Evropské unie, protože tady zcela konkrétně vidíme... Trval byste na tom tlaku, nebo byste ho ještě stupňoval? Já se nedomnívám, že je potřeba tlak stupňovat, protože... Existuje dle veřejných vyjádření těch jednotlivých aktérů představa o tom, jak má to ujednání vypadat a nyní asi tím, že se v České republice mění vláda, tak je problematické dojít té finální dohodě, ale je potřeba dojít dohodě, vyřešit to věcně a prakticky. Jan Lipavský z České pirátské strany byl naším dnešním hostem. Děkuji vám za rozhovor, díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání, nashledanou. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.